třeba. Jak padají hezky listí. Hezky padá listí, ty jo. Nádherně. Padá listí, padá, na podzim listí padá. Hlavně se bude připravovat podzim, za chvílečku zima. No, padá listí. Tady listí, za chvílečku to zastavím. Padá listí, padá, na zimu, či na podzim. 1.11. je, myslím, dneska. 2024, aha. Hezký, ty jo. Padá listí, padá, no. Nebo západní padající listí v Dobřanech. Je 1.11. Je pátek, no.